Przestań. Jaki teczka to prekończy? Usunę na chodzie. Jasný to máš! Já vám trošku přibržu. Teďka ne, jeď ještě. Jeď. Ne, jeď, neboj se. Jeď, pusto. Dobrý. Stop. Taky teď? Dobrý, jeď. Dobrý, posaď se ke mně. Zabrzil moc. Říkám, nestrkej tam ty ruce. To už je moc. Teď? No. No, ještě, pust to. Dobrý, vystupujeme.